Jmenuji se David Schweiner, je mi 26 let a hraju beach volejbal. Hraju s Ondrou Perušičem už 6. rokem. Jmenuji se Ondra Perušič, hraju beach volejbal a pocházím z Prahy. Tak s Ondrou hraju vlastně od svého začátku v beach volejbale, takže celou tu cestu, kterou já procházím, tak procházím i s ním. Until the end. I'm gonna fight till the end. Stop, máme vlastní televizi. Více super obsahu a videí najdete na Czech Team TV. Ondrovi silný zbraně na kurtu jsou určitě obrana v poli, hlavně na technické údery, že patří k jedním z nejrychlejším hráčům na světě, a potom příjem. Já si myslím, že Davidovi nejsilnější zbraně jsou těch hlavních asi dvě. Jedna je nahrávka, působili jako nahrávač v českém volejbale, to znamená, s tím balonem se rozumí a ta nahrávka je opravdu přesná. Druhá, ta silná stránka, je podle mě útok. Myslím si, že naší nejsilnější stránkou jako týmu je určitě náš trenér, což zní trochu paradoxně, ale je to tak, protože si myslím, že oproti těm týmům v té světové sérii nebo v nějaké širší světové špičce, tak nevynikáme nijak zvlášť fyzicky, technicky, byť v tomhle ohledu ani na tom nejsme vyloženě špatně, ale myslím si, že máme navrch, co se týče taktické přípravy a nějaký tý dlouhodobý koncepce. V kariéře mě, a myslím si, že můžu mluvit i za Ondru, tak nám nejvíc pomohl náš trenér Andrea Tomatis. My name is Andrea Tomatis. I'm from Italy, from Rome. I coach Perun and David since 2016. And after my playing career, it was my goal to become a coach. So that's why I'm here. At the very beginning, it was a bit, I wouldn't say trouble, but we need to understand each other. Now it's going very well. I mean, after they start to trust us, it's getting really, really well. Let's say comparing to the very beginning of their cooperation, now they reduce a lot the number of dirty mistakes. They know when to risk, they know how to risk it, they know how to manage every situation. That's what makes the difference for us. For sure, David. Now it's one of the top blockers of the tour. He's blocking really well, and he became really, really a good player inside out. That was probably the weakness at the beginning of the cooperation. Ondra is a very good server, very good defender, and it's probably one of the best players now in transition. That makes a difference for us. We score a lot of break points. Já si myslím, že on byl opravdu ten člověk, který nás dostal tam, kam teďka jsme, a myslím si, že samozřejmě vždycky to budou spekulace, ale já jsem přesvědčený o tom, že bez něj bychom se na tu olympiádu nikdy nedostali. Já myslím, že ta síla toho našeho trenéra nebo to, co nám předal, je právě ten systém té hry jako takovej, který se sestává z různých menších, relativně jednoduchých pravidel. Jak reagovat na soupeřovu obranu, jak se přizpůsobovat tomu, jak nás brání, jak se přizpůsobovat vnějším podmínkám, větru, slunci, teplotě, a jak z toho vytěžit úplný maximum. I mean, we work really a lot on the game system. Now from the tactical point of view, I would say that they are a very good team. I'm gonna fight till the end. If someone wants to be a top player, he needs to work hard and he needs to be patient, because it takes really sometimes to improve, to learn the game and to get better in the court. It's not easy at all. Ten sen jako takovej byl odjakživa účast na olympiádě.
Olympijská kvalifikace a obecně olympiáda, tak pro nás vždycky byla sen, která se postupem času měnila v cíl, ať už jako méně hmatatelný, nebo teďkon už hmatatelný, už to bylo jasnější. A vlastně celou tu cestu tak bylo nejasný, jestli se teda máme šanci kvalifikovat nebo nemáme. Pro mě ta účast na olympiádě je tak úžasný úspěch i proto, že člověk přece jenom nějakou dobu o té olympiádě sní. Dlouho je to sen poměrně vzdálený a člověk ani nepočítá moc, že by se mu to mohlo povést. Ale ta těžká chvíle potom nastává, když si člověk uvědomí, že na to vlastně asi má, ale jenom na něm, jestli se tam zvládne dostat nebo nezvládne. A pro mě to, že jsme se tam dostali, je úžasný potvrzení nebo jako zdroj takový jako sebeuspokojení v tom, že teda jsem na to měl a dokázal jsem ten svůj potenciál naplnit nebo využít natolik, aby se to povedlo. Olympiáda v Tokiu pro mě znamená ten úplně nejvyšší sportovní cíl, jaký jsem si kdy vysnil. A moje osobní vazba na Tokio je skrz mého dědečka, který v době, kdy volejbal byl poprvé na olympijských hrách v roce 1964 v Tokiu, tak byl členem toho stříbrného volejbalového družstva. Čili pro mě je ta olympiáda v Tokiu speciální v tom smyslu, že po nějakých 57 letech, že se to jméno Perušič vrátí do Tokia. Děda byl samozřejmě nadšený, on tu moji kariéru sleduje a fandí nám. I would say my motto is that if you practice really hard, it pays back. Když dělám něco olympijsky, tak to dělám na 100%. Dělám to, věnuju tomu svůj veškerý čas a soustředím se jenom na to. Pro mě to slovo olympijský nebo dělat něco olympijsky, já jsem to asi trochu staromódní, ale já to mám pořád spojené s takovými těmi původními hodnotami toho olympijského hnutí. To znamená všechno možné od nějaké píle pracovitosti až po fair play a tak dále. To znamená takovou tu samotnou podstatu asi toho olympijského sportu, tak jak vznikal, oproštěnou od nějakých, řekněme, těch komerčních a dalších věcí, které s tím sportem v dnešní době jsou spojeny. Tak sen byl olympiáda. Teďkon tím snem je uhrát hezký výsledek na olympiádě a pokračovat v hraní beach volejbalu na takhle vysoký úrovni, co nejdíl to půjde, a mít z toho radost. Hej, ty, sleduj olympijskou televizi. Check Team TV.